Já si čustili čak, vidíte tu další videa. Dneska to bude kompetitivní zápas do mapy Cage a jdeme na to. Přelko jsme čtyřku pinkou hol, 80, no nic moc. Hello guys. Hello. Can I go here with on a go, please? Yeah. Dobrý. Okay, tak jsme na CTčka na mapě Cage. A jsem šerif. Přelko jsem byl ještě Legendary Eagle Master. A stalo se to tak, že jsem prostě prohrál 6 kompeťáků za sebou a dropy mi to o 2 ranky. Ale 3 z nich jsem prohrál, protože se 2 z nich odpojili, jednou střílili do sebe. Je to těžký, no, to takový ten spreadlý učí mě, protože já to fakt nemůžu. Jak, že bych byl špatný, to říct se můžu. 2 away, 3 mid, kill 4 mid. To z někdy to nějaký Francouz jsem byl. Oui. Pomož mi. One more. One more step, two more mid. Teď dáme vyšlo, já jsem myslel, že, super, že už, já jsem jak chtěl pošnout jako dozad, ale oni byli už tam, byli, no, to jsem nečekal. Já jsem myslel, že mi takovou do shortu a než budou 2 kampy v konektoru, ty. Že jo, něco od začátku, že asi píjaní ty, že jo. Píjaní ty budu zase decoy jen takhle někam hodím mimo mapu. Klasika. Pík jsme už trošku ustavili, nedali jsme se použili na nejfrak, no, v minulém kole. Dali mě v tom konektoru. Já jsme čekali tam budou, protože jsem chtěl jít dozad na short, ale čekal jsem budu 2 typy konektoru, že jsme si už na sejtech. Neměl jsem bare info. Sad poliko na B, no. Biggest. On říká, že to B, ale jo. A jako mám špatný z ruky, tak ne, my jsme když tam máme někde napřed. Máme jednoho. Tu si Glocka. Tak on jsem koukal na jedno video a vypadá to, že nám zase vrátili starý dobrý spray na AKčku M4 až M4A4. Že už to je zase všechno při starém, jak to bylo předtím. Takže to je, takže už by to asi s tím asi trošku líp. One HP, please. Go with the flashbang, please. Oh. Sorry. To je o mě jedno HPčko. Nechápu. Jakože to je nějaký smurf, nebo co to je. They're up mid. Já HPčko tady na midu. Já zkusím skočit tamhle. To je pozice, na který jsem. To celkem často. No, to bych rád. Watch out, so they don't come from the other side. Okay. A budu hrát na to, že on do mě neví. Možná. Yeah, 3 more. Tyjo. Jo, proč to tak bezdavě rašuje? Co dělá? Jeeeee, kluci. Minus 82, minus 56. Co děláte? Teď ten ruce nekoupil. Co dělá? Jsi zkoušel můj ninja dešu taktiku. Já zkusím být tady, co mi ještě nikdy napadlo. Takový spot, tyjo. Kostal jsem předtím molotov. Haha. Klasika. To pušne a zabiju ho. Vens mi by. Nice. Ten jede, ty vole, co to bylo? Je zapatý. One more. Vyně, to je ani jeden. Two garage. One going B, one going A. Mám jednoho. One is still garage, behind the red container. Red corner. Yeah, sorry, I don't know what to say. Seven. You're from Paris, right? Oh, I mean France. Yeah, something like that. Look at you, ty vole, to je hrozný, ty vole. What? Jo, ale já ho hitnu přes tu bednu předtím. No, přes ty. Jak jsem tady prostřelil, tady to. Jsem ho zrašil, hajzla. Jste by se vykal, že nemůžel. Toho to jenom hitlo. Ne, nikomu druhé nepotřebuji, ale 3 LPčka. Tady ta formace mám celkem 10 LPčka, takže já bych to k někoho nechal. To bych si mohl koupit, už nic. Jako bych ten hard rush toho Bčka nějak nepřivítal, protože ten, to je, že už nějak nechystám.
Takže v soutěži je kon 80 lít, jo. To je o 20 víc, než bylo na soutěž na Bellatrinku, co jsme čekali, když šlo o Deagle. Tak jsem si říkal, že bude méně lidí. Ale je vás dost, jo. Fakt, že jo. Bude velký. Dobrý, loot to za mě potáhu, už nejsem první. Nejsem. Jsem si říkal, vždycky, když je čak první, tak se to, tak to musí prohrát. Když je někdo lepší jak já, tak je to, když je někdo horší jak já, tak už nevím. Takže je to fakt špatný. Last quickie effect, no, mainy. To je moje... Pojďte, dobrý. Hop. Fakt mi nerašujou, oni to jdou prostě... Molotov, 3, 2, 1. Tak, VH activated. A my se prostě nechodí, když sem přijde jeden, tak tady projde a uvidíme, že? Pane, touch me. Já stahuju, aha, tak já stahuju. Skam. Člověk, myslím další. Help me guys, B! One main. Svině. And one squeeze. Boost me, bomb set. Go here, boost me. One still B, only one A. AWP and A. And default. Yeah. Quad box, left side. Nice. Go defuse. Oh, not kids, fuck. Come on. Tak, dobrý. Jsem se bál, že mi zabijete, on neměl kity, jo. Very good. Vezmu si svoji M4. Jsem koukal na videjko zase od Max Pileta, ten říkal, že je Glock. Fujky první kolo. Že ho prý asi nějak nerfili, nebo co se tam s tím stalo. Tak já se vezmu asi 250 normálně, jako. Go away. Pojďme na... Commit, flash me. No, I will smoke car. Já bych smokl káru, ty počkám, ať mě nepušne. Teď. Smokl káru. Come me. One guy pushing from B. Yeah, there's one car. Cover me. Nice, plantli jsme. To hlavní, co potřebujeme. Aspoň, že ten plant. Já ho pušat nebudu, když jsem se na to cítil, ale už asi jo. Tak pojď. Já ti tam napálím. Ne, ty napálíš mě, nevadí. Ale ty něco tu mi dal dost, jo. Guys. Guys. Highway, mate. To, hlavně, ať tě nevydrbe. Nice. Wow. Nice. Ty jo, já jsem si takhle chillu a pušnu. Ale tady to nemuselo dopadnout dobře, jo. Oni by to asi přejmě něčem nestíhali defuzovat, jo, ale... A just need a key. That's the biggest key to a win. That's it. Plánuju ho tradenout. Už to bude možný jako pará. Same. Euro týmu. A koupit si je za 4 vrstě. Vypadá. Chci se hrát dobře. Tak je to strašný. Je. Já si pošlu jedním sekundem, tak jim pošlu boost. Je, mám karm. Ten kempí na káře! Yes. Říká, že pokud tě tam někoho zabijem, tak pojďme na druhou stranu. Help me! Tyka, já už jsem nedoufal, že vůbec ten chápek přijde, ty vole. There's an AK lane down, towards B. Už jsem nedoufal. Já jsem mu dal 2 hity, bych řekl. Tím, ty glošem. There's an AK. Yeah. Vrťte to Ačko, my jsme jako dali frak na midu, takže asi jedno kampujeme. One more to B. Ne, předmíří tam na toho capka. A kdo jde, nevyjde. No.
Mine is an HP, HP and an B. One guy and A. Push Bjarlan. One, half HP. Plant. Yeah, plant. Yeah. I'm planting the bomb. I failed. Boss. The other pick the gloves. Flashbang! I'll throw the flashbang! Do it. It's on site. He's at bomb. No, he's not. He's not. Yeah, but what should I do? If you step in, there's pretty obvious that he... ...o tom, že vy umíte anglicky. Ale nevím, jestli slyšíte přes tyhle zvuky, takže to radši říkám. Pushing toxic. Je to blbý toxic. To bych tak by nepantoval, co by byl ve squeaky. What the fuck? How can he know? Tak jo. Je to bude masný, ty vole. Camping game. Já se jsem tady viděl špatně. On komu ví, že jsem tady, že jo. Ještě pro něj přejde určitě. Squeaky one. No, sorry guys. No jo, no, ta pouce, on ten... Yep. Nice, tak ještě ne, prej. Nice. Tak pokud se vám líbil, tak můžete zahrát like, jak ještě teď, ale my ještě pokračujeme. Can you drop me, please, drop me. Please. A co? Prosím, jenom v ruce AWPčko zase. Yeah. No, I'm checking them. Open somewhere. Guys, be careful, oh, Frash. Okay. They've got echo now, so be careful, okay? Tak, daj kom to už poserem. Kom to proserem, čum to je na to. Jdou z té hlavu. No, it's a defense. Hovno, máme jedno. Ten Rusho jak debil, nechápu proč. Don't push guys, okay? Slowly. Pojďte pomalu, ale na jistotu. Metro, careful. We should fake. Yeah, one is sights. Go away back. Už mám výhodu, pět už. Oh, he's camping there. Right, on the right side, on the right side. What is 22 HP, 22. A je to v píči, čumte. Connector. Já přesně o čem jsem mluvil. He's slow. Pistol. 22 HP, pistol, purple. I don't even know. Já nemám rád, že to není na mě. Protože se bojím, že všichni poserou, zároveň. Oh, ten luck? What? 22 HP, last one. One. No, he's down. OK. To se VHPčka mohou zabili, to je špatný. Careful back. Pozor na ty záda. 30 second, guys. Já se bojím. Je to napínavý, jak... Máme kšandy, jo. Pojď. Nice. One plant. GG. Takhle to dopadá vždycky. Pokud se vám tady ten kompetitivní zápas líbil, nechte like a koment, neboť my jsme dali comeback a oni nás zhledali poslední. Poslední kolo. Jak se vám říkal už před 4 koly, takhle to je vždycky a takhle to vždycky dopadá. Čus.